Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska vám ukážu moji úchylku nebo moji vášeň, nevím jak to úplně nazvat, protože já jsem velký a velký milovník bot. Možná to o mě nevíte, protože jsem se s tím asi nikdy nesvěřila. Každopádně v jednu dobu jsem doma měla asi 60 nebo 70 párů bot. Dneska vám teda ukážu 4 páry bot, troje jsou na podzim a jedny takový letní sandálky bych asi řekla, ale rozhodla jsem se, že je zařadím i do tohohle videa, protože jsem si je právě objednávala z AliExpressu a vy si je třeba můžete teďko v zimě objednat, aby vám třeba na jaro potom přišly. Do komentářů mi můžete napsat, jaký botky vás zaujaly nejvíc a jestli se vám taky líbily, nebo jestli se vám taky líbí, tak jako mě. Strašně dlouho jsem toužila po vysokých kozačkách až nad kolena. Už snad druhým rokem po nich toužím a vždycky jsem to nějak jako odložila a řekla jsem si, že nepotřebuju, že to nevyužiju. Ale poslední dobou se mi nějak víc líbí podpatky, začala se mi víc nosit, tak jsem si říkala, že zkusím právě nějaký tyhle botičky z AliExpressu. Jsou to tady klasické kozačky, není na nich vůbec nic extra, vzala jsem si velikost 41, v té noze mi jsou maličko volnější, ale myslím si, že když si vezmu na podzim teďko trošičku teplejší ponožku, tak budou v pohodě, podpatek je 10 cm v tomhle nejvyšším bodě a jsou skvělý. Na povrchu jsou takový asi semišový, bych řekla. Tady se mi líbí, že je teda šňůrka, což pro mě bylo důležité, abych to mohla stáhnout. Bála jsem se, že to bude sklouzávat. Plus jsem si říkala, u některých tam byly takový jako silikonový proužky, aby to právě nesklouzávalo, ale moc jsem tomu nevěřila, takže jsem radši vzala takovouhle šňůrku. Tady klasika na zip. Jinak ty boty jsou takový jako spíš na teplejší podzimy, bych asi řekla, do zimy to určitě nebude, i když je vevnitř takhle takovej kožíšek, ale opravdu je to slabounkatý, není to nic teplýho, takže do mrazu asi určitě ne, možná na nějaký přeběhnutí, ale není to rozhodně teplá bota do mrazu a do zimy. Každopádně bota se mi hrozně moc líbí na to, že podpatek má 10 cm, tak je to pro mě pohodlný. Což tady mám i druhý botičky s 10 cm podpatkem a ty mi až tak pohodlný nejsou. Úplně nevím proč, protože ten podpatek je stejný a na těch druhých dokonce i tady vlastně ta plocha toho podpatku je širší a nejsou mi až tak pohodlný. Nevím, možná na to nejsem jenom zvyklá, možná se mi to jenom zdá a musím si na to přivyknout. Trošku jsem se bála, že mi nebudou, protože s botama z AliExpressu nemám dobrou zkušenost, ale sedí mi skvěle. Takže za mě určitě můžu doporučit. No a jako druhý boty z AliExpressu tady mám takovýhle letní sandálky. Asi by se daly využít třeba i na nějaký ples, možná nevím úplně, jestli bych to hodila na ples, možná ne, protože jsou takový semišový a na plesy asi spíš taky jako lodičky. Každopádně jsou boty pěkný, bytelný, tady ta podrážka nebo tady ta plocha na tu nohu je strašně měkonkatá. Ale ten podpatek je takový zvláštně na mě vysoký. Je opět široký, takže se na tom hezky chodí, díky tomu teda širšímu podpatku, ale na to, že má stejných 10 cm jako ty předchozí kozačky, tak v tomhle se mi tak nějak stojí zvláštně. Musím se na tom asi prostě hold naučit chodit, protože běžně na podpatcích bohužel nějak nechodím, tak se to musím hold naučit. Jsou tady normálně klasicky, tady mají okolo kotníku zapínání. A jsou moc hezký, opět taky semišový. Tyhle boty jsou opravdu taky bytelnější, měkonkatý, jenom se na nich naučit chodit a pokud na botách s vyšším podpatkem určitě chodit umíte, tak bych vám je vřele doporučila, protože jsou krásný, já se toho budu muset naučit. To byly boty z AliExpressu a teď tady mám dvoje botičky z našich e-shopů, nebo spíš, nevím jestli úplně e-shopů, tyhle jsem teda sehnala na Vinted, původně jsou z Lidlu, a tyhle jsou teda z Deichmanna. Oboje jsou teda na podpatku, protože, jak jsem říkala, podpatky se mi teďko hodně líbějí a chtěla jsem něco jiného, než normálně nosím, protože ty podpatky běžně prostě nenosím. Tyhle z ty černý z Deichmannu jsem viděla jenom tak jako v letmu jsme procházeli okolo a já jsem si říkala, ty vogo, co to bylo za boty, musím se tam jít zpátky při zpáteční cestě podívat. No zašli jsme se tam podívat, boty mi sedly, padly mi do oka, jsou pohodlný, mega pohodlný, jsou krásný, tady mají takový kamínky, klasika, zapínání na zip, podpatek taky takovej širší, takže se na něm dá chodit a řekla bych, že má asi tak odhadem asi 8 centiáků plus minus oproti třeba těmhle s těm. Neměřila jsem to, nejsem si jistá,
A tady ty budou mít asi 9, teda ty fialový, ty z Lidlu. Jsou moc pohodlný, takže bych určitě doporučila. Pokud se vám zalíbily, tak určitě taky Deichmannu jubněte. A já jsem za ně dala 900, ale normálně stojí 1000, protože někdy byly maličko sedřený. Tak jsme si řekli oslavu, protože už je v mojí velikosti, jinak prostě neměli. Tohle byl poslední pár a já jsem nikam pro ně jinam lítat nechtěla. Prostě jsem si řekla, že si je tam koupím. To sedření je opravdu malinký a byla jsem za tu slevu nakonec ráda. No a tyhle fialový. Fialový, vínový, ono to trošičku zkresluje. Tamhle ten svetr vzadu je celkem dost té barvy podobnej, ale tady jak jsem blíž ke světlům, tak to působí spíš do fialova, ale jsou takový fialovo-vínový něco mezi. Každopádně se mi strašně zalíbily. Jsou teda z Lidlu z minulého roku a to byla nějaká ta kolekce z Heidi Klum asi, nebo něco takového. Nemám někdy krabici. Heidi Klum, ano. Takže jsem koukala na Lidl, jestli je tam ještě budou mít, neměli a měli jenom v černý variantě a ty jsem nechtěla, protože už jsem měla právě tyhle černý. Tak jsem si říkala, že bych zkusila něco barevnějšího na podzim a hrozně se mi tyhle líbily, bohužel už je tam potom nenaskladnili, tak jsem koukala na Vinted. Je to moje první zkušenost s nakupováním Vinted a nadšená úplně nejsem, protože paní slečna je tam měla vystavené jako nové, nenošené. Což asi byly, protože podrážka mi byla absolutně sedřená, i když já už jsem v nich taky jako jednou nebo dvakrát prošla a sedřená není, takže kdybych ji vyčistila, tak jsou taky jako nový. A já si myslím, že je nosila, protože vevnitř byla ta podrážka nebo ta vložka v té botě sešlapaná. Plus tady jsou sedřený, takhle zrovna z vrchu, někde z boku jsou tady jsou sedřený, ono to jako není vidět, ono je to strašně maličký, ale prostě když si chcete koupit boty, nebo když si kupujete, tady taky koukám, ty kráso. To mě paní docela jako naštvala, protože měla tam napsaný nový nenošený samozřejmě, tak já si říkám, OK, tak co na tom zkazí, že jo, když jsou nový nenošený, no a ani neměla nějakou slušnost mi odpovědět, kde se stala chyba, nebo jako proč to neuvedla, tak jsem jí tam bohužel napsala špatný hodnocení, že jako si nedovedu představit, jak ty boty můžou být nový nenošený, když jsou prostě sedřený a ta vložka sešlapaná. No každopádně boty jsou jinak hezký, to sedření není až tak moc vidět, ale docela mě to naštvalo, takže na Vinted už asi jako nakupovat nebudu, když lidi prostě nejsou schopní ten stav, reálný stav věci popsat. A jak říkám, to sedření je takový minimální, že na těch fotkách nijak nebylo vidět, detailně to tam paní nenafotila, takže za mě bohužel jako nákupy na Vinted ne, ale botičky jsou jinak hezký, pohodlný, líbějí se mi, docela skvělý úspěch a jsou to jenom takový nazouvací, tady to je vlastně takhle guma a hezky se do nich vejzá, pohodlný, za mě taky super, ale už je neseženete. Já vám děkuju za pozornost, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště, čau!